Nemůžu se chtěl ukázat, jak si vyrobit ze sena dymovníci, ale k tomu potřebovat alobal obyčejný, plotový nebo věncový drát, jo, a dále seno. Jednou si bude z rozbajmace nebo z pola nějakého, ale doporučuji jenom seno, sláma totiž, ta už takhle to nehoří. A měli jste si počít, že museli jste kapnout tady trochu benzínu, sice do tady té slámě nejadám taky benzín, aby to lépe chytlo, ale prostě je lepší, jestli děláte z toho sena, víc ani dymy. No, mám to jedno v koce, to slámě, no. Takže ponáď seno, zvednu seno, takže proto tam nedávám ani tak moc, protože mám to stejně dymy dobře. Takže dáme si trošku toho olobalu. Potřebujeme na to fakt krétničky za olobalu. Já mám takový tvrdší alobal. Vystavit tam sehnal jeden společný známej. Tak, no. Nachystáme si tohle. Na to si dáme seno. Je jedna, jestli děláte velikostní velkou, když děláte malou, chvíličku dýmí, a chtěl bych upozornit, že ze začátku to dýmí úplně slabě a pak to začne úplně dýmit. Když se vůbec nebojte, dneska na začátku. Takže tady jsme si tolik asi toho sena. Odsvakli jsme si cvakačkama. Asi tak metr a půl drátu. A teďka vlastně si z toho uděláme kuličku. Jakoby hnízdečko. Nemůžeme ani při tom hnízdečku vypadá dělat, to můžeme ani přidávat. Zatím mám takovou malou. Teď si vezmu. A ještě tam prostě přidám. Vidíte, že velikostně to teda nemám nějak obrovský. Dej mi to asi za minutu. A z toho čtvrt až půl minuty slabě. Takže no, asi to takhle vydám. A to trošku to rozmačkáme a zabalíme do tady tohoto obalu. To asi ještě utvrdíme to seno. Tady dáme tu. Jo, promiňte, akorát. To zarabíme. Můžeme pokračovat. Tak, nanesli jsme si, přidáme k tomu. Jo, tak. No, to tam nevalíme. No, a to nám tady zůstala taková děrka.